Co ten chlap v tiskárně? Neřekne ani hovno, i kdyby mu šlapali po držce. A navíc o ničem neví. Kolik toho je? Podle domluvy. Dva typy po 7 kusech. Plus jeden navíc jako pozornost podniku. Běžnej policajt na to nemůže přijít. A majitel auta, tak ten už teprve ne. Dobrý. Opravdu dobrý. K nerozeznání od prvýho. Můžu jich udělat víc. Největší fuška byla s matricí. Měl bych pro vás mnohem zajímavější práci. Jaké máte přání? Skláním pana Diviše. Koho mám ohlásit, pane? Tomsu. A, tak to jste vy. Podle hlasu v telefonu bych řekla, že jste starší. Já taky. Běžte do přízemí dveře číslo 21. Díky. Hotel jsem vydražil. Má výbornou polohu. Blízko je vystaviště, přehrada. Rovněsta je tvenou pár set metrů. Poslušte si. Ideální místo pro zahraniční hosty. Fajn. Tak proč jste si pozval mě? Luxovat ani vařit neumím. To po vás taky nechci. Nabízím vám místo hotelového detektiva. A občas byste plnil funkci řidiče. No to už jsem jednou dělal a obávám se, že to není moje parketa. Dám vám 10 000 korun měsíčně. A za každý případ prémie. Jídlo za třetinu ceny. A jeden hotelový pokoj zdarma. Třeba jako kancelář. A jenom za podpis smlouvy dostanete, dejme tomu,
taky 10 000. Dobré jméno podniku. Hosté jsou ovšem různí. A já na některé věci prostě nemám žaludek. Rozumíte mi? Myslím, že jo. Občas se ztratí část inventáře, host uteče bez placení. V baru se to pobije, na parkovišti někdo vykradne auto. A to všechno budu mít na starosti já. Přesně jste to vystihl. Bobino. Seš to ty? Pane kapitán. Co tady děláš? Jak vidíte, makám jak barevná. Co tak najednou? Díky pak najednou, já už tady dělám poctivě 3 roky. Já jsem s tím totiž na dobro sekla, takže žádná šlápota, ale žádná ženská. No, mě se zpovídat nemusíš, já jsem s tím taky se. Cože? Vy už nejste už vesterek? Už 2 roky. A od pondělka tady budu dělat hotelovýho Cliftona. Teda já vám myslím, tohle to pravda, pane kapitán. Oba jsme začínali na ulici, že jo? Vy celý zeleným, já ty celá vtrajka. No jo. A teď si budeme chodit pro jedny prachy. Tohle, kdyby bylo za to táče, tak mě musíte říkat soudružko. Poslouchej, Bobino. Co je zač ten divíš? Normálka, ženatej, 2 děti, hrozná naivka, takže ho lidi zneužívají. Například kdo? To jsem jako u výslechu. Bobino, neblbni. Když tady budu dělat, tak o tom podniku chci něco vědět. Hele, jestli máte oči, tak se nudit nebudete. Tady můžete začít, kde chcete. V báru, v kuchyni, tady na tom nezáleží. Já teda o něčem konkrétním nevím, ale jedno vám řeknu. Dejte si pacha na recepční. Je to mrcha. Dám si pozor. Ahoj. Ahoj. Služba? Nic moc. Akorát v baru se 2 kluci porvali kvůli holce. No a? No nic. Rozbili zrcadlo a na místě ho zaplatili. A jak se vám u nás líbí? Jsem tady teprve 3 dny, tak... Zeptejte se mě za měsíc. Nový auto? Jak vidíte, tak asi jo. Hezky. Pane Tomso, za půl hodiny vyrážíme. Musím objet pár cestovek kvůli smlouvám. Potřebuji, abyste řídil. Jasně. Počkejte. Doufám, že jste nic nepil. Jo, měl jsem 1 rum, becherovku, koňak, zelenou, fernet a 1 slivovici. Aha. Zatím se seznámte s vozem.
Ten chlap s těma prachama už tady měl dávno být. Aby se nám s něma nakonec ještě nezdechl. Ten Saša mě taky sere. Jak to, že tady ještě není? To chce klid. Zatím vždycky všechno klaplo. Žádný jejich kurýr nesklamal. Jak bude mít Saša pas, pojedeme bez nich. Pozor, nesledoval vás někdo? To bych si všimnul. Měli jsme obavy. To víte, nejde o pár stovek. Můžete si to přepočítat, prosím. Něco není v pořádku? Tak tedy ukažte to svoje zboží. Nemohl jsem to dneska přivést. Zítra? Nebo pozítří? Dejme tomu stejnou dobu. Moment. Tady něco nehraje. Kdo tě poslal? Takže zítra. Tomu Magorovi, jak to schová. Jsem tady náhodou. Bydlím opatrovejš. Nemám klíč. Jiří, ve svém pokoji opravdu není. Ale z hotelu neodešel. To byl nápad. Hotelový detektiv pohlídá, zařídí a zatím... Promiň, ale takové věci jsou pro image hotelu důležitý. Co pak za to můžu, že tenhle je takovej blb? Vlastní auto mi stojí před chalupou a já, abych jezdil taxíkem. Prosím tě, uklidni se, já to s ním zařídím. Přece se nebudeme kvůli němu hádat. Zrovna teď, když máme před sebou dva dny jenom pro sebe. Prosím tě, mlč. Ještě tě někdo uslyší. Zásilku jsme rozdělili na dvě části. Tím se snižuje riziko možných problémů na polovinu. A s okamžitou platností také prodlužujeme termín jednotlivých dodávek. Rakušané asi něco tuší. Zvýšili kontroly na hranicích. To nemusí být kvůli nám. Ve Vídni mají obavy. Máme signál, že se zabýváte i jinou činností.
Prý jste otočili pár aut? Asi jde o nějaký kec. To je v pořádku, naše ochranka odpočívá. Musíte vyloučit jakákoliv možná vedlejší rizika, která by případně mohla ohrozit... Jde o omyl. Máte se držet instrukcí. Takhle přivedete všechny do průseru. Zavolejte mi do business klubu 7. března v poledne. K telefonu chtějte honora. A bez podrazu, pánové. Rychle to tady dodělejte. Počkám na vás venku. Vážně nemám zavolat policii. Ne. Napomeňte na to. Teď se nic nestalo. A to šéfovu auto se pokusím najít. Víte, co to bylo za lidi? Jsou zapsaní v hotelové knize. Jeden z nich je Němec. Mluvil rusky. Ty dva jazyky snad ještě od sebe rozeznám. Jistě. Mohl bych tu knihu vidět. Jak je líbo. Jo, děkuju. Vypadáme před nima jako amatéři. Co jim teď řekneme? Že šlo o omyl. A co ta kára? To je taky omyl. Ale prosím tě, já jsem chtěl jenom zamíst stopy. Vem to, čert! Ale jak se mu dostala do ruky? Jaká je problém s mašinou? Nikaká je problém s mašinou. Akorát, že jsme dvakrát otočili stejný auto. A pokaždý někomu jiným. Zakázal to svinstvo, prosím tě, jak to můžeš pořád hulit? Když už chceš mít něco v hubě, abys nemluvil, tak kuř aspoň tohle. Chápeš, že podle těch vajglů každý pozná, co jsi zač?
Больше этого не делай, или я тебя убью. Já se z něho poseru. Moment. O omylu tady nemůže být ani řeč, to by vypadalo jak ve špatném filmu. Toho chlapa určitě někdo poslal, aby nám ten kšeft vyfoukl. Už to nestihne. Než si ho najdou, oběsí se na svých vlastních nohách. No tak, tichá smrt. Musím mít jistotu. Jo, přišli včera. Pokoje objednával Ginter Hybl z Mnichova. Taky ty pokoje platil na 3 dny dopředu. Je tady i číslo jeho pasu. Ještě říkal, že čeká nějakou návštěvu z Rakouska. Stačí? Mně to stačí. Ten pas je totiž falešný. Vždyť jste ho ani neviděl. Kdybych vás nenajal, pane Tomso, tak bych nepřišel o své auto. Dal jsem za něj 180 tisíc. Kde za ty peníze seženu nové? Můžete mi poradit? Můžu. Od zlodějů, jako to první. Řádně jsem ho koupil přes bazar. Mám k němu doklady. Ano. Prosím. No. Kdo by vodil alkáře za pár korun? Legálně koupený. S úplně novýma papírama. To, co mi naznačujete, pane Tomso, jsou jenom dohady. To jsou fakta, pane Diviši. Ta krádež auta je bohužel jenom schoda náhod, který nemůžu. A pravda taky je, že ve vašem hotelu si dala schůzku banda grázů. Tak dost, pane Tomso. Mám proto své a daleko střízlivější vysvětlení. Nebylo to náhodou tak, že vás přistihl host, když jste v jeho pokoji čmuchal bez jeho vědomí? Jak si potom vysvětlujete krádež toho auta? Jednoduše, mohl jste mít komplice a krádež fingovat. Jestli se do týdne ten auták nenajde, podám na vás trestní oznámení. A ještě něco, pane Tomso. Máte výpověď. Ahoj, Komino. Jak se tady měj? Jsem právě dostal padáka. To brzo, tak pojďte na kafe, to vám spraví náladu. Plnej hotel řečí a nejvíc jich má ta kráva recepční. Ona říkala, že nebejt jí, tak kvůli vám visí na hotelu černá fangle. Ty nemáš moc ráda. Žeš, proč bych jí měla mít ráda, na to táhne s Divišem a v posteli mu všechno vykecá. To já bych v životě neudělala, teď mě znáte, co? Pak jsem byla tak špatná. No. To víš, že nebyla. Akorát se nesměla namazat, to se pak vždycky rvala. Jo, vy nemůžete zapomenout na to, jak jsem vás v Roxy kopla mezi nohy, že jo? Divíš se, to se zapomenout nedá, ale už jsem ti odpustil. Já pro vás něco mám. Našla jsem to v koši v tom pokoji, co vás takhle zřídili, tak jsem si myslela, jestli by vám to nepomohlo. Tohle svinstvo kouřej Ukrajinci, museli to být oni. Jednou tě pozvu do lepšího podniku, Bobino. Poplatku za to kafe. Tím se snižuje riziko možných problémů na polovinu. A s okamžitou platností také prodlužujeme termín jednotlivých dodávek. Rakušané asi něco tuší. Zvýšili kontroly na hranicích. Víc o něm opravdu nevím. Dělá u mě teprve 3 dny. Dneska ho našli svázanýho v jednom pokoji hotelu. A jak jsi na něho kápl? Řekla mi o něm recepční.
Snad ho našla v telefonním seznamu. Já jsem jenom uzavřel smlouvu. A pamatuj si, bez blbostí. Nemůžeš nám uniknout. My víme, kde tě najdeme. Prosím. Martinku. Ahoj. Jestli jdete za šéfem, tak musíte chvilku počkat, někam si odskočil. Šel schánět kolečkový brusle pro kluka. Teď, skoro v noci. Tak mi zatím dejte třeba... třeba kolu, ať se rušu. Peněženku jsem měl tady v saku. Někdo mi asi ukrad. Bylo tam skoro 5000 a nějaký marky. Tano, pojďte se. Otevřte! Tak kde je ta peněženka? Nevím, o čem mluvíte, mladý muži. Pojďte ven, madam. Dobře, hlídejte. Je to ona? Jo, to je ona. Julie Marvanová. Slovákova 24. Nemůžete mi nic dokázat. Ale prosím vás. Tak se zavolá policie. Udělala se prohlídka. A já se vsadím, že v téhle kabelce je přesně tolik peněz, kolik před chvílí bylo v téhle peněžence. Tak co? Žádný marky? Jenom stovka? No vida. Fakt, že to nejde. Tak běžte. No běžte. Děkuju. Vy nezavoláte policii? A proč bych to měl dělat? A bude krást dál. V tom jí nikdo nezabrání, ani policajti. A vám se chcete tam posoudit? Radši mu to vraťte.
je to jenom náhoda, třeba fakt o ničem neví. Co mě to chceš pořád namluvit? Jaká náhoda? Je to bývalý policajt, může ještě pro ně dělat, nebo může jít v konkurenci, proto ho musíme dostat. Pak to z něho vyklučem. Já totiž na žádný náhody nevěřím. Rozumíš, ty kreténe? Bez podrazu. Pánové. Rychle to tady dodělejte. Počkám na vás venku. Všechno. Pak už jsem se jenom modlil, aby mě tam někdo našel. Jinak jsem byl tuhej jako žádnej druhý. Jak se ti to podařilo nahrát? Tímhle. Je to citlivý na zvuk. Jak někdo začne mluvit, se mu to začne nahrávat. Dávej bacha. Vidíš, už to maká. Nemusíš ani mluvit. Dobrý, ne? Jak pro koho? Co teď budeš dělat? Ještě nevím. Zaráží mě ten balík prachu, co mě ukazovali. Chtěli za to zboží. Ale co? Drogy? Na překupníky ty hoši moc nevypadali. Navíc ten Rusák. Ty tady v drogách nejedou. Spíš falešní dolary. To by mě na ně sedlo víc. Ten mloděc jim dělá gorilu, ale zároveň dává bacha, aby to všechno klapalo. Ty myslíš? No. Myslím, že to je dost pravděpodobné. Tohle je jenom tranzit. Konečná stanice je někde v Rusku. Vůbec bych se nedivil, kdyby tam končili ty kradený auťáky. Martine, tady jde o hubu. Fakt? To mě nenapadlo. Ještě teď blbě políkám. Poslouchej. Radši mi řekni, kdo dneska umí vytisknout tohle. Lukáš. Tak to tě teda asi zklamu. Lebeda už 2 roky sedí za padělaný kolky na cigarety. A o jiným nevím. Ale můžu se ti zeptat. Občas se někdo z galerky zabloudí. To budeš hodnej. Spolíhám na tebe a potřebuju to rychle. Martine, ty vole, a? Nechceš se na to na všechno radši vysrat? Kdy ty idioti tě můžou odstřelit jako psa, co pak to nechápeš? Nestraš. Pojď radši dělat ke mně. Co? Hele, z fleku tě beru jako barmana. Dobíš. Co říkáš? A hned jak nastoupíš, tak přejmenuju podnik. Bude se to jmenovat U dvou bejvalých poldů. To je výborný. Dobře, no, tak jenom U dvou poldů. Probi. Ještě lepší. Martine, už jenom ten název odradí všechny kapsářsky. Hele, pojď za ten bar. Pojď si to zkusit. Martine, zítra nastupuješ. Poslouchej, jdeme domů. Vezmu tě za slovo a ještě toho budeš litovat. Dobře, jo. Tak zavolej taxíka. Tak já jsem doma. Kolik jsem dlužnej? Nech to bejt, Martine, jo? To je na mě, nech to bejt. Tak díky. Máš u mě panáka. Dobrý. U tebe v baru. Vyděláš 2x. Čau. Čau. Jeďte pryč. Jeďte, sakra! Thank you.
Viděl jsi někoho? Ne, vůbec nikoho. V tom taxíku už byl jenom jeden, někdo se mu musel vběhnout. Může to být zrovna on. Běž, vem to od půdy, my dva prohlídeme sklep a dvůr, sejdeme se tady. Hledám Tomsu. Tady žádný Tomsa nebydlí. Ani nebydlel, ani žádný blondiák. A nějakýho jinýho chlapa jste tady neviděl? Ne. Jdu zrovna do práce. Svůj barák. Nikde nic. Nevadí. Počkáme si na něho. Jednou domů musím přijít. Teď ještě půjdu do jistotu, opět na celý blok. Vedle ne, místa je tady dost. Nelehnu. Jsem na ten flek zvyklý, jinde neusnu. To lehni se a neotravuj. To je můj flek, říkám ti to po dobrým. To je zase flek mýho kámoša. Až přijde, bude dělat mil. Tady můžu? Jo. Ale bude tam na tebe táhnout.
Pospěšte si a převezměte ho. Pak ho zaveste do nějakého servisu na kontrolu, abych měl jistotu, že mu nic není. Děkuju. A zavolejte mi. Snad ho nechtějí odtáhnout. Do prdele, komu to auto tady překáží? No šo zlučilo? Sdíláš to nebuď! Ale jeden pryč, nebo ten rapot začne ještě střílet. Vy myslíte toho s tím vozíkem? No, toho. Jo, pan Šimeček. Jo, chudák. On je od narození hluchoněmej. Ale jinak je to dobrý chlap, takovej dobrák od kosti. Teď mu umřela paní. Není to ani rok. Chudák. Už nemá vůbec nikoho. Ještě, že může vypomáhat v té tiskárně. Má to blízko. Je tady za rohem. Víte, každá koruna dobrá. A taky mu uběhne čas. Ten chlap, co má to tiskárno, to musí být pěkný žgrt. Představte si, ani ten vozejk mu nekoupil. Šimeček si ho musel sehnat sám. Prosím tě, doví, jestli mu za tu práci dávám vůbec nějaký peníze. Dobrý den! Dobrý den. Chtěl bych si u vás nechat vytisknout vizitky. Díky.
Jak na skle! Dobrou chuť! No řekni, no. Ty starý byl naposledy. To máš těžký, tato. Hotel zavřít nemůžu. Nemám čas ani na zubaře. No, co ta tvář? Manželka. Co o tomu říkala, co se ti stalo? To víš, dělala melu, jako vždycky. Prý jsme ty prachy mohli vrazit místo do auta rovnou armádě spásy. Co? Aspoň bychom se dostali do novin. A to je všecko? Jo. Teda vlastně ne. Od té doby se mnou nemluví. A to i na tom všem, co se ti stalo? Počkej. Záleží jenom na těch prachách? Tato, co proti ní pořád máš. Tak dneska si bez peněz nula. No. A Janáš, jak víš, je ekonomka. No ale ty jsi veterinář, Juro, Hrgot. Prdlačky tomu můžeš rozumět. Jednou dopadneš jak mladý boháček. Ten se kvůli mamonu zabil v autě. On už nežije? No, už rok. Kšeftoval s obnošenýma hadrama, prý podnikatel, si říkal, víš. A přitom to byl inženýr, Juro. Vypadá, že bude dobrý. Jo. Potom si, Juro, dáme archivní z toho, co jsme lisovali tenkrát spolu, víš, před lety. Z toho vinohradu, co jsem pro tebe vysadil. Škoda. Škoda, že jsi ho tenkrát prodal. A já vím, co si myslíš, tato. Že jsem z těch peněz úplně zblbnul. Ale to není pravda. To... Já nejsem takový hňup, právě naopak. Naopak! Jsem. Sakra. Proč já jsem z toho tak zblbl? Co mi tady kurva chybělo? Kurva co? Ty Martine, opravdu se na to nechceš vykašlat. Vidíš sám, jak seš levej. Dej si říct, nemáš proti ním šanci. Půjč mě tu tvojí. Martine, říkám ti, vyser se na to. Já ti říkám, půjč mě tu tvojí. Víš, co seš? Debil. Do morku kosti vylízanej debil. Vím, co dělám. Jdou po mně, protože jsem jim nahlínul do karet. Je úplně jedno, že omylem. Nenechají toho, dokud mě nedostanou. Už dva dny nespím doma. Ty parchanti o mě vědí úplně všechno. Vykecel jim to ten hotelier. A ty po mně chceš, abych toho nechal? Kdybych tě poslech, tak s tebou už teď mluví jenom moje mrtvola. Tak proč to nevohlásíš? Já vím. Ale přece mi neříkej, že to nejde udělat jinak. Já přece nikoho zabít nechci. Potřebuju jenom vědět, co je zač. Nic víc. To víte, ale sám mi to neřekne. A není to náhodou nějaký šmé? Jistě, že ne. Co bych z toho měl? Víte, mladíku, falešné tóny přímo nesnáším. Chápu. Celý život jsem se živila těmito prsty. Jako učitelka hudby. Kdo v Brně přes muziku něco znamenal, začínal u mě.
Najednou se všecko změnilo. Dnes už o muziku a o umění není zájem. Tak mi zbyl jen ten sbor. A ty prsty. Ale co mě to, pane detektiv, dalo práce? Ještě mi prsty poprvé sáhla do cizí kapsy. To bylo všelijakej fóru. Prý by se hambou propadla, kdyby ji přitom někdo chytil. Ježišmarja, vražte to tam, je to výborný. No, a podívejte se na tu umělkyni teď. Je lepší než já. Udělá někdy i dvě kapsy denně. Nějak se živit musíme. Tak kdy a kde ho mám obrat? Nerad bych, aby mi z toho udělali kulničku na dříví. Vem si diazepam, to pomůže. Tvůj podnik to není. No ale už skoro byl. Vzpomínáš si? Není to tak dávno, co jsi mi půlku nabízel. Jo. Záznamník. Tady Tomsa. Tak poslouchejte, vy blbečkové. Myslel jsem si, že jste profíci, dokonce jsem z vás chvíli měl i strach. Ale už jste nasekali tolik chyb, že vážně pochybuji vašem zdravým rozumu. Opakuju. Dovnitř půjde jen jeden. Přesně o půl desátý, ani o minutu dřív. Jo, abych nezapomněl. Tu vepřovou hlavu, toho kašpara, co neumí česky, nechte doma. Jsem na něj alergický. Paní Marmarová, dobrý večer. Byla jste skvělá. Nechte toho, mladý muži, jsem tu jen do počtu. No. Musím se odličit. Za 5 minut se mám k dispozici. Fajn. Hledám nějakýho Tomsu. Mám tady s ním sraz. Jo. Osobně ho sice neznám, ale nějaký chlápek tohohle jména před chvilkou volal. Chtěl rezervovat 2 místa na baru. Prosím. Jaké bude vaše přání? Jednoho ferneta, prosím. Nevysvětlujte si to špatně. Ale muž vašeho věku by měl do vinárny přijít upravený. Jsou tu dámy. Toto pravidlo ovšem neplatí, když z ní odchází. Dovolíte? To jsem já. Tak co? Máte? To jste mi dal tip. Jinak s vámi umřela bych hlady. Víc toho u sebe neměl. Proboha. Chtěl jsem přece vědět, co je zač. To znamená doklady, poznámky, kreditkarty. Neměl u sebe nic, v žádné kapse. Jestli mi to nevěříte, běžte si ho profilcovat sám. Já tady končím. Já taky, paní Marová. Teď už mi nezbývá, než riskovat. No nic, i tak vám děkuju. Jsme si kvit.
Budu platit, prosím. Ano, 17 korun. Děkuji, madam. Prosím. Volal pan Tomsa, že dnes nemůže přijít. Prý vám znovu zavolám. Platím taky. Rozhazujete peníze, mladý muži. Leží vám na zemi. Kdyby něco víš, kde jsem. Pan Honore, musím s váma mluvit, je to možný? A prosím. Ne, tam ne, je to důvěrný. Tak tak co máte? Informace. Myslím, že by vás mohli zajímat. Co se zač? Nedávno jste mě viděl. V hotelu. Na zemi svázanýho do kozelce. A co za ty informace chceš? Vůbec nic. Ani korunu. Jenom abyste mě věřili. Tak nezdržuj a mluv. V tom hotelu jste totiž svázaný. Měl ležet vy. Ty amatéři si mě s váma spletli, vůbec nevím proč. Já s tím nemám vůbec nic společného, já jsem tam jenom zaměstnaný. Mm-hmm. Tak ti dík a vypadni. Počkej. Nech ho mluvit. Tohle se přece předem dojednanou obchodní schůzku nenosí, nebo snad jo. Taky u mě hledali dolary. Čirou náhodou jsem u sebe měl svůj automatický diktafon. A celý se to nahrálo. Je tam i váš hlas. Schválně si to poslechněte. Ty paka taky kradou auťáky a padělají doklady. Mýmu šéfovi ukradli úplně novou Audinu. Poslouchej, špione. Není to od tebe nějaký podraz? Všechno si to můžete ověřit. Dneska večer. V tiskárně, kde dělají tohleto. Mám adresu. Poslouchej tu kazetu. Jestli odjedou, tak je to dobrý. Ale jestli vylezou a půjdou dovnitř, tak se na mě domluví a já se budu začít stěhovat. Nebo se rovnou zastřelit. Ty vole! Vyhráli jsme! Znamenat! Zahoď ten kvér!
prdel, že já idiota, jsem ho do toho srazil. Honere, slyšíte mě? Honere! Prachu za obyčejný pohřeb. Bez věnce, bez řečníka. Pojď pryč, prosím tě, nebo jim řeknu něco, za co mě budou žalovat. A kdy bude mít ten funus? Ve středu v 5. Byl bych moc rád, kdyby si přišel, protože pochybuju, že tam kromě nás dvou bude ještě někdo jiný. Já prosím tě, nemohl bys mě půjčit pár stovek. Chci mu koupit ještě oblek do rakve a netušil jsem, že to bude stát. Na, víc nemám. Děláš jako kdyby to byl tvůj fotr. Ty jsi ho vůbec neznal. Jak to, že neznal? A mě ten člověk za nic nemohl.